Pokud je to tak důležitý, proč si neřekl, pro co tam jdeš? A kde jsi sehnal tu fotku? Kdybys jenom věděl, kde jsem byl a co jsem viděl. Jednoho dne špatně skončíš, střelče. Vydrž, synku. Postarám se o tebe. Všechno bude v pořádku. Kam teď půjdeš? Sever. Na sever. Střelče, no tak chlape, prober se. To už je lepší. Co jsi to sakra dělal? Jsi ztratil paměť, nebo co? Vždyť tu pojistku si vymyslel ty. No, aspoň, že žiješ. Nemáme čas, takže poslouchej. Všechno, co jsi řekl o monolitu, je pravda. Je to jenom iluze vytvářená laboratoří poblíž sarkofágu. Nikdo z těch, co se dostali k monolitu, se už nevrátí. Asi tam zemřou. Ale co si byl pryč, tak jsem sehnal pár informací. Existuje dekodér, kterým se dají otevřít dveře vedoucí k ovládání monolitu. Je schovaný ve skrýši v Pripyati. Dám ti souřadnici a klíč. Vezmi dekodér, najdi v sarkofágu ty správné dveře a pak uvidíš. Nejspíš je to jediný způsob, jak odhalit tajemství zóny. Dokázat to, o co se snažíš od začátku. To je všechno, střelče. Musíme se rozdělit. Na čas někde zavřu. Budu na tebe čekat. Hodně štěstí.
Как то не цыпы. Музыканты